dneska přijela v pátek ve 12. První jízda byla u Makra. Teď je neděle ráno a chystám se na pojezd s longboardistama z Prahy do Vraného nad Vltavou a zpátky. Jsem zvědavej, jestli těch 70 km bude opravdu aspoň těch 45, abych to celý zvládnul a nemusel volat safety car. Taky Honzo, longboardistům to jezdí až 65, tak se musím trochu snažit, aby mi neujeli. Za chvíli jsme ve Vraném. A tu si pamatuju tu velmu. To jsem viděl už. Tak, teď asi beru skupinku. Srážka ze psem. Snad ještě někdo jde za mnou. Bych všem ujel. Běžný starosti longboardistů. Thomas, the hero. The charging hero. Jo, tak to je možná to, co myslel. Tenhle ten board má tady baterku, kterou teď nabíjíme, tady řídící jednotku. A motory přímo v kolečkách, hub motory takzvaný. Na rozdíl od toho, tady Ondra má svoje vychytávky, co si stavil sám, je většina prken.
tak jsou motory přidělaný na držácích trakům a převodovým řemenem převedený na kolečka. Jsou daleko výkonnější. Do těch hub motorů se dává normálně nejvíc asi 1000 W na motor, kdežto na tyhle ty externí motory 3,5 kW není problém. Takže s tím je větší sranda. Zatočím a i znetočím, nemám zmáčknutý bomba.
kde jsou borci? Jsem jel pomalu napřed a kvůli baterkám, abych mohl jet klidu a myslel jsem, že mě hned dojedou. A nikde nikdo. Hele, tamhle nějaký západ slunce trošku nebo co za mnou. Bude to vidět? A už se ženou. Jaký jsou dvěmi z jízdy? Dvěmi z jízdy? Pohodička. Pohodička, jo. Dobrá jízda, krásné počasí, dobré pivo. Tak jo. Parádní jízda s longboardistama. V podstatě se dá říct, že jsem to zvládnul. Přežil jsi to. Živej, zdravej, spokojenej. Tak. Jednu kolka to dala taky. Tak jo, hoši. No, ty teda končíš, jo? Já v podstatě končím za tunelem, takže jdu se příště. Čau, rád se vás viděl. Jaký videjka, jo, ve skupině očekávám. V pohodě, budou.